Nemohl byste zahnat toho býka, prosím vás? Jakýho bejka? Bejci už jsou dávno ve skomavkách. Jedinej bejk v celém okolí, to je přece Cecilka. Co porád za mnou lezeš ty? Cecilka? Vy ji znáte? Jak by ne? Já znám široko daleko všechny krávy. Ale vás jsem tady ještě neviděl. Kdybyste tady odešel nebo